Ladislav Smoljak patřil mezi naše nejosobitější filmové a divadelní tvůrce. Jeho rukopis byl ve všem, na co sáhl, jedinečný a nezaměnitelný. Možná za ním stálo právě to, že ve své podstatě neměl umělecké vzdělání. Tudíž ho nesvazovaly žádné konvence a školami vyznačené hranice toho, co se smí a co už je příliš. Ke každému svému projektu usedal s otevřenou myslí a jasnou představou, do které si jen nerad nechával mluvit. Možná to bylo způsobené trošičku tím, že jeho cesta na divadelní prkna nebyla úplně snadná. Neměl žádné umělecké zázemí a jeho rodiče i po mnoha jeho úspěšných představeních stále trochu litovali toho, že se raději nedal na řemeslo. Narodil se 9. prosince 1931. Jeho tatínek Ivan pocházel původně z podkarpatské Rusy, kde žil jen se svou matkou v Mukačevu. V té době se u nás rozjela veliká dobročinná akce, jejíž cílem bylo právě sirotky z téhle oblasti přivést k nám a nabídnout jim zázemí a solidní vzdělání. Když otec přijel do hlavního města, neuměl téměř číst ani psát. Vyučil se krejčím a tím zůstal už po celý svůj život. Jeho manželka pracovala jako dělnice v jedné z pražských továren. Už během studií na gymnáziu bylo Ladislavovi jasné, že by se v budoucnu chtěl věnovat divadlu. Tatínek, který tímto nápadem příliš nadšený nebyl a vůbec nechápal, kde se v jeho synovi tyhle umělecké sklony vzaly. Sám si navíc myslel, že bude pokračovat v jeho stopách. Jako krejčí se totiž osamostatnil a vlastnil i dílnu a salon, kde ho navštěvovali jeho klienti. Když se nad tím tak zamyslím, tak to jsou možná příliš silná slova. Ona, ta dílna se salonem, vlastně byla jen místnost ve dvoupokojovém bytě, ve kterém celá rodina žila. A právě tatínkova drobná živnost, jak se tenkrát říkalo, byla jedním z důvodů, proč nebyl Smoljak přijat na pražskou Damu, kde chtěl studovat divadelní režii. Nastoupil tedy na vysokou školu pedagogickou, kde se věnoval oboru matematika a fyzika. A po jejím ukončení nastoupil na fakultu technické a jaderné fyziky Univerzity Karlovy jako asistent. Vydržel tam pouhé 2 roky a poté přijal místo středoškolského učitele v Brandýse nad Labem. A tam také vyučoval na večerní škole pro pracující v brandýských strojírnách a slévárnách. Je jasné, že právě v tomhle období načerpal většinu inspirace pro jeden ze svých budoucích filmových hitů. K samotnému umění, kterého stále lákalo, se nakonec dostal z opačné strany než většina jeho kolegů. A to jako recenzent. Zpočátku psal jako externista převážně o tehdejším televizním vysílání pro časopis Kultura a kulturní tvorba. Později přešel do Mladého světa, kde byl redaktorem kulturní rubriky. A v roce 1963 nakonec nastoupil do nakladatelství Mladá fronta, kde se stal redaktorem. A právě to, že jeho texty byly úspěšné a on sám se pohyboval mezi tehdejšími umělci, přilákalo k jeho dveřím agenty tajné státní bezpečnosti. Ti se ho snažili přesvědčit ke spolupráci, ale marně. Smoljak totiž měl po celý svůj život jasno v tom, co je správné a co je špatné. Vždycky se choval jen podle svého nejlepšího svědomí a neuznával kompromisy. Sám o svém postoji k hodnotám člověka řekl v rozhovoru pro časopis Respekt tohle. Nejsem ideální, nejsem kostelní člověk, ale mám takový pocit, mám v sobě nějakou víru. Věřím v to, že v sobě máme zakódovanou vůli stvořitele, která prostě preferuje určitý druh chování. A podle mě má člověk preferovat ten druh chování, o kterém si myslí, že je správný. Je jasné, že odmítnutí spolupráce s tajnou policií sebou přineslo problémy, které mu v budoucí kariéře moc nepomohly. Po sametové revoluci se jeho jméno objevilo v cibulkových seznamech, což některé jeho kolegy šokovalo, překvapilo. Problém byl v tom, že tyhle seznamy nerozlišovaly skutečné agenty a ty, které si STB jenom vytipovala.
On se k té kauze nikdy nevyjádřil, protože, jak sám říkal, nic špatného neudělal. Takže nevidí důvod, proč by měl něco někomu vysvětlovat. V roce 1966 pak došlo k zásadnímu okamžiku, který na dobro změnil tvář českého divadla. Ladislav Smoljak společně se svými kamarády Zdeňkem Svěrákem, Jiřím Šebánkem a Karlem Velebným založili vlastní divadelní společnost. Té dali název Divadlo Járy Cimrmana. Jejich první veřejné vystoupení proběhlo 4. října 1967 v pražské Malostranské besedě. Na programu byla jejich hra Akt. Ta ale nebyla dostatečně dlouhá na to, aby utáhla celý večer, takže se tvůrci rozhodli před ní uspořádat malý seminář o českém géniovi Járovi Cimrmanovi. A z reakcí publika okamžitě bylo jasné, kudy se bude cesta nového divadelního uskupení ubírat. Celkem 13 z dosud 15 uváděných her je z pera právě Smoljaka a Svěráka, kteří utvořili neuvěřitelně fungující scénaristický tandem. Každá nová hra Járy Cimrmana se stala okamžitým hitem, na který bylo většinou problém sehnat vstupenky. Ty se totiž vyprodávaly během několika málo minut. Lidé jednotlivá představení navštěvovali opakovaně tolikrát, až většinu replik znali nazpaměť. A ani to jim nestačilo. A není se čemu divit, protože díky zasazení her do minulosti si mohli autoři dělat srandu z věcí, které byly tehdy aktuální, aniž by si toho všudy přítomná cenzura všimla. Jasně, nebylo to tak, že by jim to prošlo úplně vždycky a úplně všechno. Komunistický režim se na divadlo Járy Cimrmana zaměřil hned v počátcích a házel mu pod nohy jeden klacek za druhým. Nějaký čas dokonce nesměli hrát v Praze. A když jim to bylo znovu povoleno, trvalo dlouho, než se jim podařilo najít si nějakou stálou domovskou scénu. Rozhodně jejich hry, jako je Záskok, Dlouhý, široký a Bystrozraký, anebo Posel z Liptákova, jsou dodnes hrané nejen u nás, ale našli si plno fanoušků po celém světě. Je až neuvěřitelné, že typicky český humor, který navíc vychází z našich reálií, dokáže pobavit zahraniční diváky stejně dobře jako ty naše. A my si českého génia připomeneme ukázkou ze hry Dobytí severního pólu. Poslyš, náčelníku, a víš to jistě? No to je dokázaný. Kolik je hodin? Za 10 minut 2:30. To jsou věci. Tady čtu, že na všech školách v Rakousku má být lázeň. To si teda nedovedu představit, to chtějí mít ve třídách sprchy nebo vaničky. Lázeň. Řeknu vám, je to pohodlné, to driftování, ale vleče se to. Nějaký inspektor Hruška to tady píše. Vás neměl co dělat, dědek. Možné to je. Hygiena je důležitá i na školách. Tak počkat, ne. Já už na to taky nevidím. Kázeň! Jo. Má být na všech školách. Jo, to je. Kázeň! A to čet jako lázeň. No, kázeň to, jo. Ale to nemusel Hruška psát, to každej ví. Heleďte, já tomu stejně nevěřím. Přece kdybychom jeli, tak by to muselo drncat, nebo by se to pohupovalo. Nebo vzduch bychom cítili, že rozrážíme. A krajina by ubíhala dozadu. To mi nevykládejte. Ten Varel je jak 7letý dítě. Václave, prosím tě, ty jako pomocný učitel mu to snad budeš umět vysvětlit. Ty Karle, já myslím, že tady na severu bychom se nemuseli pořád oslovovat plnými tituly. Klidně mi říkaj jenom učitel. Tak dobře. Tak to Varlovi vysvětli. Varle! Podívej. Celý tenhle ledový krunýř, na kterém jsme se octli, se vlivem mořského proudu pohybuje k severu. Odborně se tomu říká drift.
To jsme si nevymysleli, to je popsáno v literatuře, čili nic nedrncá, nic neubíhá dozadu, všechno, co tady je, já nevím, náčelník, kytara, já, lékárník, všechno pomalu sice, pomalu, ale neustále driftuje k severu. A já? Ty s námi bohužel taky driftuješ. Takže podle tebe já tady stojím, nic nedělám a driftuju. Ano, správně. Hele, v životě jsem nic takového nedělal a nikdo mě k tomu nedonutí. Smoljak si díky svému vlastnímu ansámblu splnil svůj dávný sen a všechny Cimrmanovy hry sám režíroval. Někdy to s ním nebylo úplně jednoduché. Někteří z jeho kamarádů často vzpomínali na to, jak dokázal být pedantský a puntičkářský, což vyžadoval i po všech svých spolupracovnících. Známá je třeba historka o tom, kdy z divadla vyhodil Jaroslava Uhlíře, protože dvakrát zmeškal představení. A také to byl údajně právě on, kdo odmítal do souboru přijímat ženy, protože by herce zbytečně rozptylovali. Divadlo Járy Cimrmana bylo sice úspěšné, ale svým aktérům nemohlo nabídnout jaksi žádnou trvalou stabilitu. Nikdo nevěděl, jestli nezasáhne někdo z cenzorů a nezatrhne to úplně. Proto Smoljak nastoupil na barandovské ateliéry jako scénárista a režisér. Paradoxem je, že hned na prvním snímku, pod který se podepsal jako scénárista, spolupracoval právě se svým kolegou z divadla Zdeňkem Svěrákem. A stala se jim legendární komedie Jáchyme, hoď ho do stroje, kterou režíroval Oldřich Lipský. A z filmu se stal okamžitě hit a v kinech ho v té době, v době premiéry, navštívilo více jak 3 miliony diváků. A hlavouni z Barandova byli překvapeni, protože od tvůrců pofiderních her o jakémsi Cimrmanovi si příliš neslibovali. Ti ale dokázali scénář naplnit tolika dokonale načasovanými vtipy, že by i v cizině vystačil na několik filmů a pořád bylo čemu se smát. Úspěch té komedie udělal z obou scénáristů jaksi žádané zboží. Už v roce 1976 předali svůj nový výtvor, své dílo režiséru Jiřímu Menclovi. A ten podle něj natočil další velmi úspěšný snímek Na samotě u lesa. Právě jeho citlivá režie dokázala skloubit tak skvělého herce, jakým byl Josef Kemmer, s amatérsky stylizovanými výkony Svěráka se Smoljakem, kteří si ve filmu taky zahráli. Zajímavostí je, že právě tahle herecká trojice neuvěřitelně vadila barandovským dramaturgům, kteří měli výrobu snímku na starosti. Kemmer byl pro ně zbytečně moc věřící a zbylí dva pánové zase neuměli hrát. A všechno dokonce zašlo tak daleko, že se uvažovalo o tom, že se snímek ještě před premiérou zabaví a pošle do Trezoru, aby byli případní diváci ušetřeni takového amatérismu. A to se naštěstí nestalo. Smoljak pomalu získával na place zkušenosti s filmováním a bylo jen otázkou času, kdy se rozhodne některý ze scénářů sám režírovat. A nakonec se jeho debutem stala komedie Kulový blesk. Vedení studia se ale bálo, že by nemusel pozici režiséra úplně zvládnout, a tak najalo ostříleného Zdeňka Podskalského, aby mu jako pomohl. Ten ale během několika okamžiků strávených s Ladislavem Smoljakem zjistil, že má naprosto jasnou představu o tom, co od svého projektu očekává, a do tvůrčího procesu nijak nezasahoval a dobře udělal. Film sklízel úspěch nejen u diváků, ale i u kritiků. A sám autor na film zavzpomínal takto. Když jsem Kulový blesk viděl asi po 3 letech na jednom festivalu, tak jsem se u toho pořád musel smát. Vedle mě seděl filmový kritik a hrozně se pohoršoval nad tím, že se směju sám sobě. Dalším snímkem, pod který se režijně podepsal už sám, se stala hudební komedie Trhák z roku 1980. Ta byla přijata diváky celkem rozpačitě. A ani Smoljak se Svěrákem z filmu nějak extrémně nadšeni nebyli. Nejvíc jim vadilo, že na psaní neměli moc času. A jednotlivé vtipy a scény tak nestihli vypilovat k dokonalosti,
jak byli zvyklí a jak to bylo u těch předchozích projektů. 80. léta se pak pro Ladislava Smoljaka nesla hlavně v duchu divadla Járy Cimrmana, jehož duch se objevil hned ve třech filmech, které v tomhle desetiletí natočil. Nejdříve to byl životopisný snímek Jára Cimrman ležící spící z roku 1983. Následovala adaptace jedné z jeho divadelních her Rozpuštěný a vypuštěný a volnou trilogii pak završil v roce 1987 snímek Nejistá sezóna, kde si vzal na paškál samotné divadlo a hlavně jeho problémy s komunistickým režimem. A jak vypadala taková návštěva odborníků na kulturu, kteří všemu nejlépe rozumí, si teď společně pustíme. Dobrý den. To je soudru místo předsedo vedoucí soboru Rybník, režisér Kida, inspektorka kultury Mrzenová. Rybník. Podívejte se, soudruzi, řekněme to takhle. Vaše divadlo prostě neodpovídá současným kulturně-politickým požadavkům. Vyplníte tu funkci rekreativní, lidé se u vás zasmějí, zvlášť mladí lidé, jim se to líbí. Moje děti například vás znají líp než já, ale vy se zabýváte tou dobou starého Rakouska. A my bychom spíš potřebovali soubor, který by se vyjadřoval k dnešku. Jestli můžu, my se ale taky vyjadřujeme k dnešku. Jinak by se lidi přece nesmáli, že jo? Já bych to dokonce formuloval tak, že smích je vždycky dnešní. Když my mluvíme o tom starém Rakousku a vzbuzuje to smích, no, tak to znamená, že jsme vlastně aktuální, protože nikdo se přece nebude smát něčemu, co je pro dnešek dávno mrtvé. Tady se teda lidi nasmějou strašně. Jednu divačku museli odvízt do porodnice. Já jsem jí volala sanitku. Podívejte se, soudruhu. My jsme ty reakce toho publika sledovali. A to nezapřete, že si tam lidé dosazují různé výklady. Vyšla jí voda. Vy to možná ani tak nemyslíte, ale ten divák si to tam najde. Víte, já vám to řeknu upřímně. Nás vůbec netěší, když se diváci vkládají do našich textů něco, co tam není. Vždyť to je vlastně důkazem, že si v tu chvíli nerozumíme. Ale proč to tak je? Protože u nás neexistuje pravá satyra, politický kabaret. Kdyby to tady bylo, lidi by nehledali v každý větě jinotaj. No vidíte, soudruzi, po čem mi voláme? Po satyře. Ano, pozitivní, konstruktivní satyra. Já nevím, já bych se nerad pouštěl do rozboru toho termínu pozitivní, konstruktivní satyra. Kdo ví, jestli už v tom spojení těch slov není něco neřešitelného. My prostě víme, že to neumíme a ani nás to neláká. My si prostě myslíme, že to, co děláme, je užitečný. A to, že je u nás plno, nás v tom přesvědčení utvrzuje. I když pro ty diváky není snadné zjišťovat, kam jsme se zase přestěhovali. No, soudruzi, abychom to nějak uzavřeli. Náš obvod má 170 tisíc obyvatel, to se v podstatě rovná krajskému městu. A nemáme tu ani jedno stálé divadlo. My jsme zvážili všechna vaše plus a mínus a jsme ochotni se s vámi smířit. Aspoň do té doby, než se najde soubor, který by lépe plnil naše kulturně politická hlediska. Já osobně se domnívám, že ta doba bude velmi dlouhá. Tak děkujeme. Nashledanou. Díky. Nashledanou. Po sametové revoluci Ladislav Smoljak režii moc nevyhledával. Ještě natočil krátkou televizní komedii Tvrdý chleba a pak se stáhl z filmového světa do ústraní. Sám přiznal, že ho natáčení v nové době přestalo bavit. Vše se neustále motalo kolem peněz a najednou do projektu mluvil každý, kdo ho finančně podpořil. A navíc ho štvalo, že trávil zbytečně moc času po nejrůznějších schůzkách, místo toho, aby se věnoval přímo nějakému ze svých projektů. A byla to doba, kdy mu jeden z producentů nabídl k režii pohádku, která se mu ale nelíbila. Proto si napsal svoji, ale když si producenti přečetli, nenápadně z celého projektu vycouvali. Proto se raději vrátil zpátky k divadlu.
Vedle své cimrmanovské scény ještě založil studio Jára, které po roce fungování přejmenoval na studio Láďa. A zde se v jeho nových hrách začalo projevovat jeho politické cítění a angažovanost. Ostatně i mimo divadelní prkna mnohokrát vystoupil, aby třeba v roce 2000 podpořil stávkující zaměstnance České televize, anebo se v roce 2007 postavil na stranu amerického radaru, jehož plánovaná výstavba tehdy byla mnohým lidem trnem v oku. Ačkoliv se to na první pohled nemuselo zdát, jeho vizáž připomínající Alberta Einsteina v kombinaci s humorem a sečtělostí přilákala do jeho náruče mnoho žen. Jeho životními partnerkami se ale staly jen tři vyvolené. Tou první byla Soňa Doležílková, doktorka přírodních věd, kterou si Smol jak za ženu vzal v roce 1958. Narodili se jim dva synové, David a Filip. Po rozvodu v roce 1973 našel útěchu u mladičké Dagmar, kterou dokonce obsadil do jedné z komparzních rolí ve snímku Vrchní prchni. S ní měl zase pro změnu dvě dcery, Kateřinu a Alžbětu. A jeho poslední oficiální láskou se stala Alice Tichá, ale jejich manželství trvalo pouhý rok. A asi nebylo příliš ideální, protože Ladislav jí po rozvodu nechal vlastnoručně zrenovovaný statek v Černošicích, který miloval. Ale asi mu to stálo za ten klid. Přestože ho v posledních letech života trápilo zdraví, nestěžoval si a do poslední chvíle se věnoval své celoživotní lásce, divadlu. Jeho kolegové mu zbytečně velké nasazení rozmlouvali, ale on si nedal říct. Ve svých posledních představeních v divadle Járy Cimrmana vynechával sice úvodní přednášku, ale na samotnou hru vždycky v sobě našel dostatek energie. A to i přesto, že měl silné problémy s dýcháním. Moutný potlesk od nadšených diváků si naposledy užil 27. května 2010, kdy hrál v poslední cimrmanovské hře České nebe. Poté byl hospitalizován a přestože se snažil se svým zdravotním stavem bojovat, jeho tělo neuneslo komplikace, které se u něj v krátké době objevily. Nejdříve mu byl diagnostikován zhoubný nádor močového měchýře, ke kterému se přidala otrava krve způsobená zánětem. A poslední kapkou do již přetékající číše se stal silný zápal plic. Ladislav Smoljak zemřel 6. června 2010 v kladenské nemocnici. A ten den přišlo české divadlo a český film o jednoho ze svých největších tvůrců. O umělce, který ve svém životě a kariéře odmítal dělat kompromisy a vždy si stál za svým slovem.